Dobrý den, vítám vás u dalšího videa ze série instalace QNAP NAS. Dnes se podíváme na obnovu dat ze snímku. Jak můžeme obnovit soubory, které byly uloženy ve snímku? Předpokládejme, že máme nějaký důležitý soubor, který byl z nějakého důvodu smazán. Nemáme ho v koši a nejsme již schopni takovýto soubor obnovit. Otevřeme si FileStation a pro tento případ zkusíme vymazat tento soubor. Vymažeme ho trvale, tak aby nebyl ani v koši. Zkontrolujeme koš. Zde tento soubor nemáme. Proto jsme na svazku povolili mechanismus snímků. Jak to udělat, najdete v dřívějším videu v této sérii. Jak se snímky pořizovaly, soubor, který jsme právě odstranili, byl zálohován, aby se mohlo obnovit. Zde můžeme kliknout na tlačítko snímek a zpráva snímků. Náš soubor byl na svazku 1, čili otevřeme svazek 1. Zobrazil se nám správce snímků. Zde máme časovou osu, jak se snímky vytvářely. Můžeme se tak pohybovat mezi verzemi, které snímky zachytily. Kliknutím na vybraný adresář zobrazíme jeho obsah. Tak, náš soubor byl v adresáři Multimedia a tady vidíme, že tento soubor je. Takovýto soubor můžeme obnovit velmi jednoduchým způsobem. Stačí jej vybrat a kliknutím na tlačítko obnovit jej obnovíme. V tomto okamžiku byl soubor obnoven do původního umístění. Tímto způsobem můžeme kdykoliv obnovit soubory z jakéhokoliv snímku. Tady se podíváme, jestli se nám opravdu obnovil. Ano, vidíme ho zde. Je důležité si uvědomit, že soubory můžeme obnovit různými způsoby. Můžeme obnovit jednotlivé soubory, stejně tak jako obnovit celou složku. Vrátíme se zpátky do zprávy snímků. A co znamená obnovit soubor do? Pokud vybereme stejný soubor, který jsme již dříve obnovili, v našem případě to bylo tento, můžeme je obnovit do jiného umístění. Můžeme vybrat třeba adresář QNAP. Takže pokud bychom chtěli obnovit starší verzi souboru, na které jsme pracovali, můžeme ji uložit do jiného umístění a tímto způsobem budou v našem zařízení k dispozici obě verze souboru. Tímto způsobem můžeme vidět soubor ve složce Multimedia, stejně tak, jako ho můžeme vidět ve složce QNAP, do které jsme ji teďka obnovili. Další možnost týkající se snímků nám umožňuje obnovit úplný snímek svazku. Zase vrátíme do zprávy snímků. A zde máme možnost vrátit snímek svazku. Výběrem této možnosti se všechny soubory na svazku vrátí do dřívější verze. Takže pokud by se například stalo, že všechny soubory byly zašifrovány pomocí ransomwareu, pak je nejjednodušší možností obnovit snímek svazku a tímto opět získat přístup ke všem souborům. Výhodou snímku je, že jsou uloženy tak, aby ransomware nemohl zašifrovat. Existuje taky možnost klonovat. Tato možnost nám umožňuje vytvořit klon svazku, to jest jeho dokonalou kopii. U obnoveného snímku systém automaticky v názvu takového svazku přidá podtržítko a číslo, a to jak k původnímu názvu svazku, tak ke všem adresářům, které byly obnoveny. Tím se vytvoří stejný název, takže nám to umožní například jednoduše porovnat verze souborů. V případě klonování v uložišti pomocí snímku bude vytvořen další svazek. Kromě původního svazku se nám tedy zobrazí i tato jeho druhá kopie. Pokud zjistíme, že už danou kopii nepotřebujeme, můžeme ji odstranit. Zde vidíme tuto kopii, takže ji můžeme odstranit. Zde je důležité si uvědomit, že při odstraňování byste měli vybrat správný svazek, který nepotřebujete a který byl vytvořen klonováním snímku. Takže původní svazek zůstane nezměněn. Tento již odstraníme.
Tímto způsobem máme plnou kontrolu nad vloženými daty v zařízení a můžeme se vrátit k různým verzím souborů a několika způsoby můžeme obnovit dřívější verzi souboru či celý adresář. U snímku nezapomeňte, že celou dobu pracujeme s místními daty, takže zde nedochází k vytváření kopií do jiných zařízení a na jiná místa. Po celou dobu pracujeme s bloky, které tvoří fond úložiště obsahující svazky pokryté snímky. Nezapomeňte, že snímky jsou mechanismus, který chrání data lokálně v zařízení. Zde se netváří žádné kopie souborů, nikam se neposílají. Pracujeme na stejných discích, kde jsou původní data, a to znamená, že pokud by došlo k selhání pevných disků a selhal by větší počet disků, než RAID umožňuje, pak bychom bohužel přišli jak o data, tak také o snímky. Pro další ochranu dat se vyplatí použít mechanismy replikace snímku na jiný QNAP, protože pak se bude snímkovaná verze dat kopírovat i na jiné zařízení. Ale o snímkové replikaci si povíme zase příště. Toto je pro dnešek vše, na shledanou.